Krásný dobrý den vám přeji při sledování záznamu ze 6. závodu Extraligy družstev na krátké ploché dráze. Ten zavítal na stadion ve Slaném a diváci si přišli na své, bez ohledu na proměnlivé počasí. Pojďme ale nejdříve za manažery všech 4 celků, kteří nám poví, s čím do Slaného přijeli. Automotoklub Zlatá Přilba Pardubice mohl už tady získat titul. Je to pravda, že pokud porazíme dneska Prahu, tak už jsme získali titul. Sestava je kombinovaná, protože v Polsku se přeložila jejich nejvyšší soutěž a kde vlastně jsem plánoval, že tady budu mít Milíka a Vaculíka a byla by to jistota. Žel bohu, ten závod je přeložený na dnešní den, takže to je zkomplikované trochu. Už to bereme tak, že ty Pardubice to mají už de facto doma na půl cestě doma, takže Určitě chceme vyhrávat, určitě nechceme se stotožnit jenom nebo smířit s druhým místem, takže určitě pojedeme, co nejlíp to půjde, ale jak to půjde, to uvidíme. Bude hodně chybět zraněný Zdeněk Holub a také Matěj Kůs? Rozhodně. Zdeněk má jako dobrou formu a to, co se stalo v Praze, to jsme všichni viděli, prostě tak to je. Teď je mimo, když už se dává dohromady a doufám, že v sobotu pojede v Plzni v finále Evropy juniorských družstev, že bude v pohodě, ale určitě dneska chybět bude a to samý Matěj, teď taky jezdil dobře v Praze, výborně. Dneska nám chvíli bude, bohužel si musí dát taky 2-3 týdny pohov, protože se jako bouchnul do hlavy, měl otřes mozku, takže si potřebuje dát chvilku pauzu. Takže určitě nám chvíli budou, ale tak věřím tomu, že vzali jsme podsilu z Polska Patrika Dolnýho, ten taky za svůj klub v Polsku jezdí dobře, tak uvidíme. Tak sestava je prakticky stejná, jako byla v Praze, akorát Piotr Zadkověka nahradil Michal Hádek. A domácí dráha, uvidíme, no, jestli nám to pomůže, že jedeme doma. A chtěli jsme divákům ukázat hezký závody a co nejlepší výsledek. Očekáváte vyrovnanější průběh extraligy než té pražské, kde jste bojovali až dodatkové jízdě o druhé místo? Myslím si, že ano, že ty všechny 4 mančafty jsou vyrovnaný a že bude rozhodovat každý bod a bude to asi až do konce nervák. Uvidíme, já bych rád, aby kluci bojovali a když budou dělat trojky, tak nebudou mít moc práce a bude to jednoduchý. Bylo těžké složit tu sestavu? Zkomplikovala se nám situace trochu tím, že Praze se zranil Zdeněk Holub a Matěj Kůs, takže jsme museli improvizovat, stáhli si zpátky Ondru Smetanu, půjčili jsme si z Pardubic Pepu Nováka a uvidíme. Dohodli jsme se s Pardubicema bez problémů, takže víceméně to bylo jenom o tom zavolat. Zraněného Zdeňka Holuba jsme viděli na tribuně. V depu se objevil i Matěj Kůs, kterého poznamenal pád v Anglii. Návrat doufám, že bude co nejrychlejší, doktoři zatím trošku straší delší pauzou. Den po extralize v Anglii jsem měl pád na hlavu, vyhýbal jsem se jednomu závodníkovi a odnesl jsem to já. Prašil jsem se do hlavy, trošku jsem si hejbnul z páteří a jsem ještě takový pobouchaný a naordinovali mi ještě delší klid, dokud se hlava nesrovná. Je ohrožen váš start ve Zlaté Přilbě? Ještě ráno bych řekl, že ne a po dnešku po vyšetřeních je to zatím hodně pravděpodobný. K první jízdě vyrazil v pardubických žlutých barvách Hynek Štychauer. Přitom minulý týden v extralize hostoval za tým Mšena. V pražských pro tento závod bílých barvách se mu postavil Michal Škudla. Domácí červené barvy přilep pak vezl do první jízdy Michal Dudek. No a modré barvy Mšena Martin Málek. Úvodní jízda závodu přinesla pěkný souboj o první místo mezi Michalem Škurlou a Martinem Málkem. Michal Škurla do ní vyrážel s vědomím, že pouze vítězství nad pardubickým týmem přinese autoklubu Markéta Praha ještě teoretickou šanci na zisk mistrovského titulu. Loni pražané vedení Tomášem Topinkou slavili titul mistrů republiky. Letos byli doposud neporaženými pardubičtí borci. Martin Málek sice na Michala Škurlu zpočátku útočil, ale v závěru jízdy měl pražský junior více sil a jel si pro 3 body. Za Škurlou a Málkem jeli pardubický Hynek Štychauer a domácí Michal Dudek. Zpočátku vodil Dudek Štychauera za zády, ale ve třetím kole se pardubický jezdec dostal na 3. místo. K první dvojici se mu už ale nepodařilo dotáhnout. Vítězem první jízdy byl Michal Škurla. Byla to dobrá jízda, šel jsem z jedničky, což bude dobrá startovní pozice dneska, asi si myslím. A 3 body, paráda, šlo to hladce. Stačilo tedy dobře odstartovat, ta dráha jinak sedí? Jo, sedí, je to rozbitější, to já mám rád na tyhle dráhy a jinak v pohodě. Bude vítězná šňůra pokračovat? Doufám, že jo, ale zaručit se nic nemůže. Do druhé jízdy vyrážel v barvách Mšena Jan Holub, který vedle sebe měl domácího Poláka Adriana Mjedzínského.
pardubičtí do této jízdy postavili Tomáše Suchánka a pražské barvy hájil Filip Hájek. Start druhé jízdy potěšil domácí fanoušky, kterých se na tomto závodě sešlo, jak už to ve Slaném bývá zvykem, velké množství. Do čela šel Adrian Mědzínský a hned z počátku začal svým soupeřům ujíždět. Zpočátku mu byl za zády Jan Holub, ale ještě v průběhu prvního kola se před něj dostal pardubický Tomáš Suchánek. Oslabené sestavy některých favorizovaných družstev už před závodem naznačovaly, že by mohlo jít o velice vyrovnané utkání a úvodní jízdy těmto předpokladům dávaly za pravdu. Tuto jízdu vyhrál Mědzínský před Suchánkem a Holubem a rázem se bodové stavy všech týmů sjednotily na číslici 3. Třetí juniorská jízda přivedla na start v pražských barvách Ondřeje Smetanu. Mšeno zastupoval z Pardubic půjčený Josef Novák, pardubické zájmy hájil Patrik Mikel a největším favoritem byl domácí Eduard Krčmář. Po startu této rozjíždky tu byla opět radost pro domácí fanoušky. Zářil v ní totiž slánský Eduard Krčmář, v současné době nejúspěšnější český junior svým soupeřům ujel. V současnosti je s ním schopen rovnocenně závodit z juniorské kategorie pouze Zdeněk Holub, ale ten nestartoval kvůli zranění kolene z předchozího extraligového závodu v Praze, kde měl pád při střetu s Hinkem Štychauerem. Tady tedy mohl Eduard Krčmář královat s přehledem. Na druhém místě jezdil Ondřej Smetana a třetí Patrik Mikel. Druhá vítězná jízda v řadě vynesla domácí automotoklub do vedení v závodě. Tak ta jízda byla určitě dobrá, hnedka od startu jsem odskočil suprově a pak jsem si jel jenom tu stopu a zkoušel jsem, co je lepší, jestli vnitřek nebo venek a hlídal jsem z toho celý 4 kola a bylo to v pohodě. A byla to juniorská jízda, půjde to tak stejně, až pojedete proti těm špičkovým seniorům? No tak doufám, no, že dneska nestratím moc bodů, chtěl bych udělat komplet, jedu na domácí dráze, mám tu domácí diváky, budu se snažit pro to udělat maximum, no, odstartovat a pryč. Do čtvrté jízdy vyrážel v pardubických barvách Aleš Driml. Pražským soupeřem mu byl Josef Franc, barvy Mšena hájil Sebastian Ulamek a v barvách Slaného se ukázal Michael Hádek. Start této čtvrté jízdy vůbec nevyšel Aleši Drimlovi. Naopak skvěle vyrazil vstříc třem bodům Sebastian Ulamek. Aleš Driml se sice z posledního místa na chvíli protáhl na druhou příčku, ale vnějškem se přes něj přehnal Josef Franc. No a ještě na Drimla dotíral Michael Hádek. Ulamek dotáhl jízdu vítězně do konce před Josefem Francem a Alešem Drimlem. Doposud suverénní Pardubice byli na chvostu pořadí v závodě. V čele byl autoklub Markéta Praha. Musíš počítat s vítězstvím, jako, musíš se počítat, ale jako ještě hodně, hodně brzo. Honí se nad stadionem mraky, máte trochu obavy z toho počasí? Tady se soustředím na závody, ne na počasí. Do šesté jízdy startoval v pardubických barvách kapitán Zlaté přilby Aleš Driml. Z Pražanů byl soupeřem Josef Franc. Mšeno zastupoval Martin Málek a v barvách Slaného se ukázal Polák Adrian Mědzínský. Start vyšel nejlépe pardubickému kapitánovi Aleši Drimlovi a dlouho to vypadalo, že chce tým Zlaté přilby vrátit tam, kde byl ve všech letošních doposud odjetých závodech. Pak ale přišel drtivý nápor Adriana Mědzínského a polský závodník českého borce předjel. Slaný se tak dotáhlo na druhou příčku v závodě s jednobodovou ztrátou na Prahu. Pardubice zůstávaly na posledním místě. Já jsem ho neviděl, jak za mnou je, ale cítil jsem, že je hodně blízko a tady to zkoušel pode mě jednou, myslím, že to bylo ani třetí kolo, takže pak tu poslední jsem trošičku jakoby si držel lineu a on toho využil a jel kolem mě, takže určitě jsem nebyl tak rychle jako on a šel po mně, zkoušel jsem se ho nějak zbrzdit, jenom se mi to prý povedlo, ale pak měl pěkný nájezd a opravil mě, takže jsem si nedal nic dělat. Váš tým doposud vyhrál všechny extraligové závody, dnes to je tak trošičku úplně jinak. Tak nějak podobně jinak to bylo i ve Mšeně, no, když jsme byli úplně poslední a pak s Vaškem Melíkem jsme to dotáhli během posledních 5 jízd. Bohužel Vašek tady dneska není, takže situace se ještě trošku přeostřila, ale ještě neházíme flintu do žita, ale určitě závod bude ještě dlouhý a uvidíme, jak nám to půjde. Před touto 11. jízdou byli v čele slánští plošináři, kteří měli náskok jednoho bodu před Pražany. Nervy závodníků byly napnuté jako startovací páska, až se jí dotkl Eduard Krčmář a musel startovat do opakované jízdy s odstupem za ostatními.
Pásku sice odvezl Polák Dolny, ale trest stihl krčmáře. Po druhé vylétl nejrychleji Polák Dolny v pražských barvách. Za ním se vyvezl Aleš Dryma a na třetím a čtvrtém místě jezdili Martin Málek s Eduardem Krčmářem. Krčmář s Málkem se dlouho tahali o třetí místo, než přišly technické problémy slánského juniora, které vedly k jeho odstoupení z jízdy. Aleš Dryma jel s takzvaným žolíkem, tudíž bojoval o dvojnásobný počet bodů. Pražský Polák Patrik Dolny ale nechtěl Aleše Drymla pustit k šestibodovému zisku a tuto jízdu ovládl. Aleš Dryma připsal 4 body za druhé místo a Martin Málek bod za třetí příčku. Velice zajímavou podívanou přinesla 12. jízda. V hlavní roli v této podívané byl Michail Hádek, jedoucí v barvách Slaného. Ten neměl optimální start, ale pak bojoval. Před ním byli Jan Holub s Michalem Škudlou a na jeho úrovni se zpočátku držel i Patrik Mikel. Michal Hádek nejprve objel po vnější straně oválu Michala Škudlu a vydal se na stíhací jízdu za Janem Holubem. Bylo evidentní, že mu vnější stopa svědčí a podobně jako se přehnal okolo Michala Škudly, přehnal se posléze i okolo Jana Holuba. 12. jízda končila třetí sérii rozjížděk a stále se projevovala velká vyrovnanost téměř všech týmů. Touto dravou jízdou Michala Hádka se domácí tým Slaného dotáhl na vedoucí autoklub Markéta Praha, 4 body ztrácelo družstvo PDK Greppel Mšeno a o další 2 body zpět byl autoklub Zlatá předloha Pardubice. Já si to užívám, dělám to pro zábavu, baví mi to. Starty drober váznou, ale pak to jede nový motor, co více přát. Bylo dlouhé přemýšlení o tom, jak se dostat na první pozici. Tak já zase vím, že Jeňo Holubů ten na venky moc není, zatímco já jo. Takže spát se pod Jeňu nemá smysl, jedně ho zkoušet po venku, no. Nad stadionem se začala stahovat mračna a tak všichni očekávali, zda se podaří závod dokončit v plném počtu 20 rozjížděk, nebo zda se bude závod zkracovat. Za deštivého počasí šel do čela Aleš Dryml, za ním jezdil Adrian Mědzínský ze Slaného a třetí pak Michal Škudla z pražského týmu. Toto pořadí by naznačovalo, že v případě zkrácení závodu po této jízdě by vyhrál tým Slaného před pražským družstvem a Mšenem. Ale počasí ještě nebylo takové, aby se hned končilo. Závod bedlivě sledoval i Pavel Ondrašík z autoklubu Markéta Praha. On se zajímal o jezdce svého týmu. My jsme se u něj zajímali o startovní listinu Tomíčkova memoriálu, který se jede už 21. září. Ano, určitě se dá hovořit o startovní listině. Už máme kompletní 15 závodníků, 16 bychom si rádi nechali pro vítěze Zlaté přilby. Jestli se nám to povede, to se ukáže až v pondělí. Která nejznámější jména v té startovní listině jsou? Tak je tam spousta lidí samozřejmě ze Zlaté přilby, ale máme tam 5 závodníků, kteří jsou jiní. Určitě nejzajímavější pro diváky bude Martin Vaculík, který je mistr Evropy, a ten nejhlavnější tahák by měl být Nicky Pedersen, trojnásobný mistr světa. Budou mít v Tomičkově memoriálu v tak nabité konkurenci šanci čeští závodníci? Určitě budou, samozřejmě počítáme s 5 závodníků, doufáme, že se všichni dají dohromady a že všichni budou moc přijet. Těšíme se na Vaška Milíka, který bohužel nebude moci v neděli, ale v pondělí nám slíbil, že na memoriálu nebude chybět. Déšť nad stadionem sílil. Projevilo se to i na startu 14. jízdy, do které vyrážel s žolíkem Polák Sebastian Ulamek, jedoucí v modrých barvách Mšena. Před touto jízdou vedlo Slaný o 1 bod před autoklubem Markéta Praha. Do čela šel Polák Dolny, hájící barvy autoklubu Markéta Praha. Za ním jezdil Sebastian Ulamek, třetí Patrik Mikel a čtvrtý Michal Dudek. Toto pořadí značilo, že by se do čela závodu dostali Pražané s náskokem 2 bodů na pořádající tým Slaného a třetí příčku držel tým Mšena. Jelikož déšť cílil, byl závod předčasně ukončen a toto pořadí platilo jako celkový výsledek závodu. Viditelnost se snížila hodně, myslím si, že už ty 2 poslední jízdy byly jako hodně na hraně, ta viditelnost byla hodně snížená, takže byl jsem dokonce překvapený, že se odjeli ty 2 poslední jízdy, takže že kluci už si stěžovali na to, že není moc vidět, takže určitě to bylo dobře, že to takhle zrušili. Vy první, Pardubice poslední, stáhli jste o 3 body, jejich náskok, jste stále ve hře o titul? No tak s tím způsobem jo, ale myslím si, že to mají Pardubice rozehraný dobře. Diváci tak odcházeli po 14 jízdách a vítězství Pražanů s vědomím, že bitva o titul zůstává otevřená minimálně do příštího závodu, a to 28. září ve Mšeně.